Spousta známých se v klubu ptá, proč už dvě sezóny v kurzu jsem já. A co vidí prý na mě jen řada půvabných dívek, ba i žen. Smíchem nařčení odmítám, že s ďáblem smlouvu snad nějakou mám. To je, pánové, tak, nestačí nosit jen frak, podstatné je ale jak a co pak. Je to věc nadání, jak šepnout pozvání k zcela diskrétnímu ty a ty. Já trpím na bonton, tak pouštím gramofon o čtyř, když dáma přijít má až pět. A když pak zazvoní, něžnost je ohromí, s jakou ve dveřích ji přivítám. Tohle však, pánové, začátek teprve je, svůj chválně známý postup má. Rádio nechám tiše hrát. Krbu má zvolna plát. A když věci mají správný spát. Však vtip je, pánové, ten, že potom každá z těch žen diskrétní dokáže být sotva den.